Týden zbývá do druhého kola přímé prezidentské volby. V kampani už bylo řečeno téměř vše. Kandidáti kolem sebe jemně krouží a zatím se jen sem tam dopustí nějakého tvrdšího úderu. Soustředí se na mediální debaty a snaží se zapůsobit na případné nerozhodnuté voliče. Bude zajímavé dát slovo těm, kteří mají jasno, jejich příznivcům a voličům. Začínají Události komentáře. Dobrý večer. A dva z nich jsou ve studiu. Bývalá předsedkyně Akademie věd České republiky Helena Ilnernová a proti ní bývalý ministr financí ve vládě Miloše Zemana Jiří Rusnok. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Ilnernová, vy jste, pokud jsem to správně pochopil, volička Karla Schwarzenberga. Oceňujete ale něco na Miloši Zemanovi? No tak já samozřejmě na něm oceňuji, že je velice chytrý, že je velice vzdělaný, že je velice pohotový, že dobře formuluje, že má smysl pro svůj způsob humoru a tak dále. Dobře, vy jste volič Miloše Zemana, pane Rusnoku, co oceňujete? Zdali něco na Karlu Schwarzenbergovi? Tak určitě, já myslím, že je to sympatický pán a mám s ním velmi vzpomínku milou na osobní setkání. Myslím, že je to také velmi moudrý a chytrý muž. A líbí se mi jeho smysl pro humor, nebo někdy takový ten, řekl bych, způsob vyjadřování, který příliš nevyznívá aristokraticky, ale mě jako plebejci je sympatický. Tak to je úvod. Včera se Miloš Zeman a Karel Schwarzenberg střetli v prvním televizním prezidentském duelu v České televizi. A tady jsou některé zajímavé momenty, které možná budou utvářet i další kampaň. Najít formu a pak se jí držet. Každý z kandidátů přistoupil k včerejší debatě jinak, tedy přesněji řečeno opačně. Zeman byl osobní a útočný a od samého začátku chtěl ovládat prostor ve studiu. Konfrontace. Čím méně času budeme ztrácet vašimi komentáři, tím více času bude na nás dva. Za jednu minutu skončím a pak se mě zeptejte na cokoliv. V debatě pak Zeman vsadil na nepopularitu současné vlády i častým odkazováním na Miroslava Kalouska. Schwarzenberg byl opak, snažil se celou dobu zůstat klidný a nad věcí. My mu nerozumíme, ani když mluví německy. Mají naprostou pravdu, když je známo, že žblblám. A to je, ten nikdy nespochybnil. Podle zpravodaje britské BBC v Praze Roba Camerona, který souboj sledoval, byl právě proto duel vyrovnaný a taktika obou dvou dobře zvolená. Já bych to fakt typoval jako 50 na 50. Oba ovládají své emoce, své řeči. A oba působují pozitivním dojmem. Bonmoty. Pokud najměte jednu dívku, která se prochází po ulici na výkon jistých tělocviků a zaplatí jí za to, tak je to opovržení hodná prostituce. Když máte, ale řekněme, přítelkyni nebo partnerku, která jisté úkony nerady dělá, ale když jí slíbíte krásný náhrdelník, tak to vykoná, tak je to jenom posílení partnerství vztahu. Právě takto vysvětlil Schwarzenberg, proč vláda scháněla funkci pro exposlance Fuchsu. A právě bonmoty byly včera oblíbenou disciplínou obou dvou. Bude hodně a velkou roli v té volbě hrát právě ta forma. Ta forma, kdo vypadá víc jako prezident, kdo ovládá své emoci, kdo vypadá jako stát. Já si myslím, že... A proto je podle vás ta televize důležitá? Naprosto. Role prezidenta. Proto říkám, že se nemá předvádět. Může vystoupit ve sněmovně, ale to by mělo být opravdu velmi, velmi vzácné. Jsem vás měl celkem rád, ale už mě to začíná přecházet. Vy si opravdu myslíte, že prezident je jenom fíkus nebo oleandr v rohu místnosti, kterého občas zalijete a tím jeho role končí? Příliš mnoho nového v debatě nezaznělo, právě s touto výjimkou. Tedy, kdy oba poslali vzkaz současné i budoucí vládě, co od nich mohou čekat. A jediné, co by neměl dělat, a na tom se snad oba shodneme, je, že svolá tiskovou konferenci a oznámí, že premiér je debil. Tuto komunikaci prostřednictvím tiskovek taky odmítám. Ostatně se každý rozumný čtenář tisku potom ta,
jo, kdo toho debila tam vlastně dosadil. Jedno je ale jasné, od obou dvou to byla příprava na následující debaty a ta včera zatím ještě skončila přátelským podáním ruky. Lukáš Dolanský, Česká televize. To byl krátký pohled do včerejšího televizního duelu mezi Milošem Zemanem a Karlem Schwarzenbergem. Paní Ilnerová, jak vám přijde dosavadní prezidentská volební kampaň? Je tvrdá? Mně se nezdá tvrdá, mně se zdá pořád jako slušná. Myslím si, že se ukazuje, že voliči jsou velice rozumní, že to první kolo dopadlo asi tak, jak si člověk představoval a že jsou možná proti tomu. Možná vy jste si to tak představovala, bezesporu někdo jiný si to představoval jinak. To máte svatou pravdu. Na druhé straně myslím si, že proti sobě stanuli dva velice hodnotní kandidáti. Takže myslím, že v tom můžeme zatím voličům zatleskat. Je pravdou, že nevím, zda teda je ta úplně ta teď ta situace takhle slušná, jak říkáte, protože když jsem se teď vracela z Plzně, tak jsem vlastně jela z silnicí, kde byly už jenom jeden billboard za druhým. Bylo tam napsáno, pokud nechcete Kalouska na hradě, volte Zemana. Já se nedomnívám, to už že je, bychom... Pardon, to je za hranou už, to už by nemělo být v kampani. Já se domnívám, že to možná, to už je ta negativní kampaň, kterou myslím, že už bych nepokládala za tu nejlepší. Já se domnívám, že dávat jako, nebo se domnívat, nebo přesvědčovat lidi, že někdo je něčí loutka. Já jsem naprosto přesvědčená, že Karel Schwarzenberg něčí loutka není. Z vašeho pohledu, pane Rusnoku, chybí něco kampani? Je dostatečně agresivní, dostatečně vypovídající? Na můj vkus, já jsem rád, že není příliš agresivní, protože myslím, že agrese v české politice jsme si užili a užíváme ještě dost a dost. Takže v tom by mi nic nechybělo. Co mi možná chybí, je to, že, ale chápu to, že dramaturgie těch různých pořadů, kde se střetávají kandidáti, je limitovaná. Není tam prostor, řekl bych, pro nějaké vyjádření, nějaké, nechci říct koncepce, ale přece jenom nějakého hlubšího uvažování o tom, co budu dělat, když budu prezidentem v té či oné oblasti. Často se to smrskává na takové, co si myslíte o tom druhým a co si myslíte o tom, že řekl tamten. A je to takový střih trošku jako bulvární. Tím to nedehnostuju, ale prostě, co bych já očekával, ale možná jsem příliš jaksi menšinový v tomto směru menšinový volič, tak bych očekával prostor k nějakému vyjádření se k nějakým zásadnějším otázkám, které by trvalo třeba 3, 4, 5 minut aspoň, což se skoro nestává, ale to už je detail. Mě by zajímala jedna věc, nevím, do jaké míry budete považovat za marginální, přesto se zeptám, protože se týká člověka, kterého tady v tuto chvíli v podstatě jako jeho příznivce zastupujete. Miloš Zeman je člověk, a teď v podstatě cituji z materiálů volebních z webu Miloše Zemana, a tam jste citován vy. Miloš Zeman je podle vás člověk, který se skvěle orientuje v politickém řemesle a složitostech denního světa, ať dnešního světa, ať už jde o domácí politiku či zahraniční vztahy. Zkuste mi tedy vysvětlit, jak je možné, že v době, kdy byl Miloš Zeman premiérem, do toho spadá i vaše ministerstvo financí a o něco později dokonce, a to už nebyl Miloš premiérem, ministerstvo průmyslu a obchodu, začala Česká republika klesat na žebříčcích vnímání indexu korupce podle Transparency International a jakmile přestal být premiérem, Tak začala stoupat. Pane Veselovský, vy jste příliš inteligentní moderátor, abyste věřil těmto jaksi kauzalitám. Pane Rusnoku, to je sice hezký pokus, ale myslíte si, že to nemá žádnou vypovídací hodnotu? Ne, nemá. Zaprvé ten index obecně má velmi mizernou hodnotu vypovídací. Je to index, který vypovídá o pocitech. Jak vnímáte korupci? Jo, víceméně, tak to stojí otázka. Ano. A jestliže se o té korupci mluví od rána do večera, tak já vám garantuju, že budou i ve Švédsku a v Dánsku ji vnímat velmi dramaticky a ten index vzroste. Čím to, že se tehdy mluvilo tolik o korupci? Protože korupce je problém české společnosti, včetně období, kdy byl Miloš Zeman premiérem, o tom není pochyb. Jo, ale já nevím, proč dnes po 10 letech spojujeme
tu korupci, jakoby primární vlastnost Miloše Zemana s ním, byť všichni, kteří ho známe, víme, že on sám určitě s tou korupcí nic společného neměl. Já myslím, že to ta... To nechápejte špatně, to takhle vůbec nebylo srovnáváno, jenom ne, dneska no, tak padly to vyznívá, oči na ty v médiích to tak vyznívá. Tak to rozhodně nemělo v tuto chvíli vyznít, to se nebojte. Tak se omlouvám, ale tak já to někdy teda z těch médií slyším. Takže samozřejmě, že každý máme za sebou nějakou historii, nějaké lidi kolem sebe, kteří kolem nás prošli nebo neprošli. Možná to, co u Miloše Zemana může být jakoby k diskuzi, je to, že Miloš určitě, a to možná se těm mimořádně inteligentním lidem stává častěji, má jistou sníženou míru empatie obecně ke svému okolí a proto taky bych řekl, že Miloš není dobrý personalista. Jo. To si myslím, že není a nebyl, ale to se často velkým lidem stává. Jo. Tak. Ale dělat z toho jakoby klíčovou vlastnost jeho osobnosti, to je, nezlobte se, to je negativní kampaň. Jo? To je skutečně vytrženo z kontextu a není to nic, co by ale jeho... Ale se tady, pane Rusnoku, jenom ještě jednou připomínám, nedopouští. Jo, jasně, to jsem rád. Já jsem rád. Paní Ilnerová, mě by zajímala jiná věc na vašem favoritovi, na Karlu Schwarzenbergovi. On je místopředseda vlády, je ministr vlády, která kromě jiného instituci, které vy jste několik let šéfovala, odebírá z rozpočtu peníze, posílá je někam jinam a dokonce skrze některé své orgány se snaží, řekněme, snížit sílu Akademie věd České republiky v rámci české vědy. To vám nevadí? No, jak já se domnívám, že samozřejmě, že celá jako politika současné vlády směřovala částečně k zeslabení vlivu Akademie a k posílení vysokých škol. Mě osobně nevadí samozřejmě posilování vysokých škol, na druhé straně pochopitelně mě vadí, pokud by instituce jako Akademie nebyla dostatečně financovaná. Rozhodně bych to nepřičítala, nicméně panu ministru zahraničních věcí a myslím si, že zatím se daří držet rozpočet obecně na vědu aspoň v nějakých hodnotách, že neklesá. On časem možná půjde dolů, spíš než by šel nahoru, ale já vnímám, že je celkem celosvětová evropská krize a že pravděpodobně těch peněz v rozpočtu asi není tolik. Rozhodně. Ale samozřejmě, kdybych tady seděla jako předsedkyně Akademie, tak určitě bych říkala, že těch peněz je málo, že potřebujeme mít více a tak dále. Ale i tak byste volila Karla Schwarzenberga jako předsedkyně Akademie? Já bych ho určitě volila jako předsedkyně Akademie, ale já jsem přesvědčena samozřejmě, že to není věcí ani tak ministra zahraničních věcí a navíc si myslím, že do této chvíle se ta laťka drží celkem slušně. Teďka. Mimochodem, když už mluvíte o tom, co je věcí a co není věcí ministra zahraničních věcí, nevím, jestli jste včera viděla ten duel v České televizi. Viděla, líbil se mi. Dobře. Dneska odpoledne přišlo od, řekněme, štábu Karla Schwarzenberga taková omluva nebo oprava toho, co on tam říkal o platnosti, respektive neplatnosti Benešových dekretů. Ta omluva zní, že se nevyjádřil úplně nejpřesněji, musel z důvodu časové tísně použít zkratku, která může vést k pochybnostem o jeho postoji k této otázce. Uvedl, že Benešovy dekrety není potřeba rušit, protože zanikly díky přijetí listiny práv a svobod. Myslel tím ale, dnes opravuje, že Benešovy dekrety jsou dnes už překonány, že jsou právně vyhaslé. Ano. Nepřijde vám, že by měl ministr zahraničí lépe znát ty historicko-politické souvislosti? No, abych byla upřímná, tak tohle mě trošičku zarazilo, ale já jsem měla tu příležitost ho slyšet vícekrát. Já jsem absolutně obdivovala jeho vzhled do zahraniční politiky. Byla jsem si ho poslechnout dvakrát, když přednášel v CGEI, to je Národohospodářský ústav. A jeho vidění souvislosti až do daleké minulosti mě naprosto fascinovalo. A měla jsem příležitost ho slyšet na konferenci Ústavu pro soudobé dějiny rovnou někdy v roce 94 na hradě Schwarzenberg v Německu a ten jeho vzhled a znalost české historie mě taky fascinovala. Takže pokud došlo k takové to, nějaké drobné věci, tak mě to zase nějak nezaráží, protože jinak vím, že on toho ví strašně moc a ten nadhled má. Vy jste, pane Rusnoku, mluvil o, řekněme, negativní kampaní, kterou asi pravděpodobně nemáte rád, nejste úplně příznivcem negativní kampaně. No, rozhodně ne. Jak se vám poslouchají pochybnosti o financování kampaně Miloše Zemana?
Víte, já nemám žádný kontakt s štábem Miloše Zemana ani s celou tou volební kampaní. Já vím, vy jste prostě příznivec Miloše Zemana, ano, já to ano, chápu. Ano, tak proto ano, se vás ano. ptám, jak se vám to poslouchá? Já to beru s rezervou, protože to beru jako součást toho volebního boje. To je evidentní, že to je součást toho boje. Předtím bylo něco špatně u financování pana Fischera, teď už Fischer není, tak teď je to u Zemana. Ono potom to zapadne prachem a bude všechno v pořádku. Já nevím o žádných pochybnostech a žádné relevantní důkazy jsem neviděl, že by byly nějaké pochybnosti s financováním jeho volení. Čistě, a teď se vás ptám spíš jako ekonoma, člověka znalého čísel a tak dále, když se podíváte na transparentní účet, na kterém je, řekněme, čtvrtina údajů a těch částek, které přišly jen pod jménem. To znamená, že tam není žádný další identifikátor, je to transparentní účet. No a co by tam ještě mělo být, když pošle soukromá osoba peníze, tak je tam jenom jméno většinou na výpisu z účtu. Abyste mi rozuměl, pane Rusnoku, já se ptám na váš pocit z toho, když něco takového uvidíte, je úplně v pořádku, že není úplně jasné, kdo ty peníze poslal? No pokud tam je jméno, tak to jasné je. Těch myslíte, že tam spousta v České republice? Jako na účtu z banky vám nenapíšou rodné číslo a já nevím, co všechno. Tam asi nějaké doklady by ta banka měla mít, že pokud přijala ty peníze, buď je má výúčet, odkud přišli, anebo byl ten člověk identifikován při vkladu na přepážce, takže ta banka rozhodně ty doklady mít musí. Takže bez pochybností. Já žádné pochybnosti nemám v tomto směru. Myslím si, že to je zase oblíbené téma, jak si těch části médií, která hledá cokoliv špatného. Po Schwarzenbergovi všechno sklouzne, že tady je vláda, kterou všichni strašně, podle mě, přehnaně kritizují. Poslouchal jste mě včetně, teď, na co jsem se ptal? Ano, jasně, tak vy se snažíte to nějak balancovat, ale když beru ten celkový vzhled médií, tak pan Kníže jako vystoupil z mlhy a je to ten, který nás provede do ráje a na Zemanovi hledají, co bylo před 10 lety, kde někdo kolem něj se hmihnul a jestli má transparentní nebo víceméně transparentní účet, mně to připadá trochu směšné, jo. Vidíte to, paní Ilnerová, stejně to různé vnímání obou kandidátů? No, je to úplně nesrovnatelné. Jo? Že prostě, počkejte, pane Rusnoku, to, paní já Ilnerová. Já bych řekla, že teď pan Karel Schwarzenberg je v okamžiku, kdy teda je členem strany, která je v koalici. Pan Zeman byl předsedou vlády. Myslím si, že v zásadě je nutno samozřejmě porovnávat i co bylo, i co je. Já si myslím, že v tomhletom smyslu je to vyvážené, protože není možno jenom říkat, pane Bože, co tahle vláda dělá, a souhlasím s váma, že ne všechno dělá špatně ani náhodou, a současně nepomíjet to, co se dělo jako za nějaké jiné vlády. Já si myslím, že se snaží jako žurnalisti v tomhle to být objektivní. Je to vytrženo z kontextu historického. Je tak, to jako kdybyste říkal, že husiti dělali jenom dobré věci. Jo? A všichni víme, že dělali i špatné věci. Ale já prostě, jsem to pochopil, jak jste to myslel. Je tam, a tak řekněte mi ještě jednu věc. Jste napnutý, jak to dopadne? Ano, zajímá mě to. Je to téměř jako jasno, sportovní závod. Že to dopadne? Nemám, já myslím, že to bude velmi těsný výsledek, velmi těsný. A samozřejmě bych byl rád, kdyby vyhrál Miloš Zeman, ale když nevyhraje, nic se neděje. Prostě budeme mít taky důstojného prezidenta a jedeme dál. Paní Ilnerová, vy jste napnutá. No, tak zcela jistě. Já to neberu jako souboj, protože já nejsem zase takhle sportovně cítící, že tady mám dva protivníky, jak kdo doběhne líp do cíle. Já to beru maličko srdcem, beru to na základě životních zkušeností, které mám a co jsem tady prožila. Takže ten můj favorit, tomu dávám v tomto smyslu přednost. Děkuji, že jste přišli do Události komentářů. Hezký večer. Já vám taky děkuji. Naschledanou. Události komentáře, vše, co potřebujete vědět. Zásadní domácí i světová témata. Politika, biznis, společnost, kultura. Daniela Drtinová. Bohumil Klepetko. Martin Veselovský. Pan premiér byl eufemisticky řečeno lehce rozloben. Je to ostuda českého státu, že ty kauzy už dávno neskončí. Stačilo zvednout ruku pro můj pozměňovací návrh. Paní Jirásková byla strašně jakoby charismatická, silná osobnost. Události komentáře, od pondělí do pátku ve 22. A v dnešních Událostech komentářích ještě uvidíte reakce na noční přiznání sedminásobného vítěze Tour de France Lance Armstronga k dopingu. Pak nejnovější informace o chřipkové epidemii a pak také o motýlím efektu, tedy nové malícké výstavě v galerii Rudolfinum. Se zprávami dnes přišla Jorga Hrušková.
vítám vás. Dobrý večer. Vězeňská služba chce po amnestii dočasně uzavřít 3 pobočky věznic. Opatření se má týkat zařízení ve Vyšních Lhotách a v Poštorné. Odsouzené ženy z Nové ženské káznice ve Velkých Přílepech se pak přestěhují do Světlé nad Sázavou. Ušetřené peníze chce vězeňská služba použít na údržbu majetku. Propouštění zaměstnanců ministerstvo spravedlnosti neočekává. Poslanec a bývalý pražský primátor Pavel Bém je znovu v ODS. Své členství přerušil minulý rok kvůli kauze kolem zveřejněných telefonátů s lobbystou Romanem Janouškem. Vyplývalo z nich, že Janoušek měl vliv na rozhodování magistrátu. Desítky cizinců jsou stále v zajetí islamistických radikálů v Alžírsku. Stovky dalších se armádě podařilo osvobodit. Útočníci prý používají výbušninu Semtex, kterou bývalé Československo vyváželo právě do Libie. Islamisté hrozí dalšími útoky. Zahraniční společnosti se proto rozhodly evakuovat z Alžírska své zaměstnance. Ředitel baletu světoznámého Bolšovo teatra v Moskvě včera neznámý útočník nastříkal do obličeje kyselinu. Sergej Filin má těžké popáleniny a údajně mu hrozí ztráta zraku. Vyšetřovatelé předpokládají, že za útokem by mohly být mocenské boje a intriky na přední baletní scéně. Podle Filinovy manželky čelil její muž už měsíc výhružným telefonátům. Světoznámý cyklista Lance Armstrong poprvé veřejně přiznal, že si ke slávě a penězům pomohl koktejlem zakázaných látek. Řekl to v talk show Oprah Winfreyové. Doping ho vynesl ke všem 7 titulům v prestižní Tour de France. O ty ale přišel už loni, když proti němu vypovídali jeho bývalí kolegové. Did you ever take banned substances to enhance your cycling performance? Yes. Tohle slovo Lance Armstrong nikdy ve slovníku neměl. K systematickému dopingu se přiznal až 30 let po vstupu do světa profesionální cyklistiky. This is too late. It's too late for probably most people. Emoce mi během úvodní části rozhovoru šetřil, stejně jako omluvami konkrétním lidem, které zastrašoval a žaloval, když v minulosti promluvili o svém podezření. This is a guy who used to be my friend who decimated me. He could have come clean. He owed it to me. He owes it to the sport that he destroyed. Injekční stříkačka. Podle Lance Armstronga v cyklistice stejně běžná věc jako pumpička nebo láhev na vodu. Věc, bez které se prý nedala vyhrát Tour de France. V rozhovoru řekl, že dopovala naprostá většina pelotonu. Testy prý bylo jednoduché obejít, odmítl ale, že by ho kryli funkcionáři. Podle některých odborníků ovšem sami svým přístupem doping podněcovali. V 90. letech doopravdy oni spíš ochraňovali ty své hvězdy, než aby je nějakým způsobem trestali i za prokázaný doping. Na Armstronga se sesypala kritika a nejspíš ho čeká i vlna žalob. Interview může mimo jiné oživit obvinění ze zpronevěry 31 milionů dolarů, kterými jeho tým sponzorovala americká pošta. Dokumenty obžaloby jako jednoho z dopujících uvádí i českého cyklistu a dlouholetého člena Armstrongovy stáje Pavla Padrnose. Ten na dotazy České televize nereagoval. Byl i u posledního Armstrongova triumfu v roce 2005. Armstrongovo vítězství nad rakovinou možná zázrak bylo. Inspirovalo mnoho lidí a přineslo miliony dolarů jeho nadaci. Jenže i té teď hrozí, že jí zdiskredituje pád zakladatele. Václav Černohorský, Česká televize. V olomouckém studiu je bývalý český špičkový silniční cyklista Lubor Tesař. Dobrý večer. Dobrý večer. Co jste si, pane Tesaři, pomyslel, když jste poprvé viděl a slyšel hlavně Lance Armstronga, jak říká, že celá jeho hvězdná kariéra byla v podstatě postavena na dopingu? Tak je to velice smutný okamžik pro celou cyklistiku, ale bohužel samozřejmě je to hlavně pro silniční cyklistiku, ale svezou se s tím i všechny ostatní cyklistické disciplíny, jsou v tom třeba naprosto nevinně. A myslím si, že nejenom pro cyklistiku, ale i pro celý sport. Tento podvod v podstatě je v podstatě opravdu šokující. Co to podle vašeho pro nás? Co to podle vašeho názoru znamená, zejména pro vrcholovou cyklistiku? Znamená to, že teď absolutně ztrácí nějaké renomé, protože minimálně podle Lance Armstronga ta cyklistická profesionální špička užívá doping? Tak já pořád věřím, že ne celá cyklistická špička ten doping užívá. Samozřejmě nějaké náznaky tu vždycky byly, ale určitě to nebylo jenom v té cyklistice. Vzpomeňme aféru, kdy vlastně
našli nějaký seznam u doktora Fuentese ve Španělsku a na tom seznamu bylo 200 jmén, bylo zveřejněno pouze 44 cyklistů a do dnešního dne nikdo nezná dalších 156 jmén a žádný cyklista na tom seznamu už nebyl. Takže určitě je to možná velice těžká chvíle pro cyklistiku, ale já věřím, že to bude třeba odrazový můstek pro lepší časy, že se vyčistí v podstatě celý to cyklistické hnutí na té mezinárodní úrovni, na té špičkové úrovni a pomůže to vyčistit nejenom cyklistiku, ale třeba i nastartovat čistější celý sport. Dokážete si, pane tesaři, představit, že v létě budete s klidným srdcem sledovat Giro, Tour nebo Vueltu a budete si říkat, že to je opravdu úžasné, že letos se jim opravdu daří a ty výkony, zejména vrchařské, jsou opravdu fenomenální? Já bych se na to podíval trošku z jiného pohledu. Vemte si, že teď vyšlo vlastně trať nejnovější Vuelty a je tam 11 dojezdů na kopec. Po tom všem vlastně, kdy se tady několikrát bavilo o tom, že není v lidských silách zvládnout tento třítýdenní závod bez nějakých podpůrných prostředků. A teď se nebavíme o dopingu, bavíme se o čistě klasických podpůrných prostředcích, který to tělo prostě potřebuje. Protože každá, řeknu, středně těžká etapa je jako minimálně lehká operace. To vám potvrdí každý doktor a potom samozřejmě bohužel to tělo potřebuje něco doplnit. A po každé lehké operaci se dává kapačka. V cyklistice kapačka je zakázaná, takže jakoby sami si to člověk může urovnat v hlavě. Sám si může říct, je to vůbec možné tohle vydržet a jak je vidět, ani ty, řeknu, ty největší závody, nebo lépe řečeno ty, co nejvíc křičí potom, aby ta cyklistika byla čistější, tak se nedokážou odprostit od toho, aby ty závody nedělaly těžší a těžší. Co to znamená, že pokud by profesionální vrcholová cyklistika chtěla ze sebe teď nějakým způsobem setřást to renomé toho dopingového sportu, tak minimálně ty nejtěžší velké etapové závody budou muset prostě být lehčí? Měly by být určitě lehčí, kratší, měly by ty etapy trošičku navazovat, jak to bývalo dřív. Bývala prostě horská etapa 1, 2, 3 a pak bývaly rovinaté etapy, aby se ten peloton mohl trošku srovnat. Samozřejmě v honbě za penězi, který vlastně se mnohonásobně navýšily za posledních 20 let, speciálně třeba na Tour de France, tak bohužel vždycky se najde spousta cyklistů, kteří budou ochotní jít za hranici rizika. A teď se nebavím ani o dopingu, ale i o tom, že prostě nebudou k sobě féroví. To znamená, vidíme spoustu pádů a ten peloton je hodně nervózní poslední léta. Pane tesaři, díky za váš komentář a hezký večer do Olomouce. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. V událostech komentářích to byl komentář ze strany stále ještě aktivního, byť bývalého špičkového českého cyklisty. Teď komentář od novináře, který se cyklistikou zaobírá. Je to novinář z měsíčníku Velo Martin Raufer. Dobrý večer. Dobrý večer. Co ten, řekněme, návod Lubora Tesaře na to, jak možná by mohla z té situace vrcholová cyklistika vybřednout? To znamená, že by minimálně Vuelta, Giro a Tour byly logičtěji postaveny, možná lehčí, kratší. Určitě to má logiku, kdyby ty etapy byly lehčí a kdyby neustále nebyl kladen důraz na ten maximální výkon, co se netýká jenom délky těch etap nebo převýšení, ale také času, za který závodníci tu etapu ujedou. To znamená, pokud budou dneska ty kopce jezdit pomaleji, jakože už v posledních letech stejné kopce jezdí třeba o 5 minut pomaleji, než to bylo před 10 lety, tak když tu etapu pojedou o 20 minut déle, tak si myslím, že se vůbec nic nestane a cyklisty se to nějak neublíží. Máte nějaký odhad nebo nějakou vlastní myšlenku, která by vysvětlovala, proč zrovna na dnešek v noci v prvním dílu a v té noci, která přijde teď v druhém dílu oprah Winfreyové, vystoupil Lance Armstrong a řekl to všechno na sebe? Tak já jsem sledoval těch pár minut, na které jsem měl čas a které byly k dispozici a já jsem z toho neustále cítil toho Lance Armstronga, jakého znám, to znamená toho urputného bojovníka, který chce vyhrát za všech okolností, to znamená i ten boj s nemocí a i ten boj v podstatě s tím, že byl usvědčen svými bývalými kolegy, takže mně se zdá, že zatím nestojí nějaká příliš upřímná snaha o to se očistit nebo nějaká velká lítost, ale že to je zase
v podstatě kalkul a za zády týmy právníků a poradců, jak s tou kauzou a s tou nastalou situací, která je nepříjemná, stejně tak, jako byla vážná nemoc nepříjemná, tak jak s tou situací dál nakládat. Nechci vás nutit, Martine, do nějaké velké spekulace, ale jak mu může v současné situaci pomoct, že označí celou svoji kariéru za jednu velkou lež? Ono mu tak trochu nic jiného nezbývalo, protože těch svědků, kteří se shodovali a popisovali ten systém, doslova bylo tolik. A já myslím, že v tuhletu chvíli on je v mnohem horší situaci z důvodu toho amerického právního systému, kdy on křivě svědčil pod přísahou, než z důvodu nějakého dopingu. Mhm. Takže já myslím, že on teď v podstatě bojuje o svůj život jako takový, už ani ne snad o jméno nebo renomé. Je možné, že řekněme, úředníci nebo bafuňáři UCI, tedy Mezinárodní cyklistické unie, o tom celém systému věděli? A možná třeba i vedení těch velkých etapových závodů? Vedení těch etapových závodů, to si nemyslím, ale samozřejmě on měl i ve vedení UCI tehdy v případě hlavně osoby Heina Verbruggeho v velké spojence. Spekulovalo se tam minimálně o jednom nějakém nálezu, který byl zaretušovaný. A také se říkalo, že společně s Heinem Verbruggem chtěli v budoucnu ovládnout ASO, to znamená majitele práv na Tour de France a další velké podniky. Takže tam byly určitě silné komerční zájmy, které mohly ovlivnit fungování celé UCI. Je možné, že ten jeho případ, že by mohl být, protože tam padla jedna taková, v tom interview jedna taková zvláštní věta, že je připraven kompletně spolupracovat s veškerými úřady i se samotnou asociací. Není možné, že ten případ bude použit právě proto, aby bylo nějakým způsobem zaútočeno na samotnou UCI? To si nemyslím, to je opravdu už veliká spekulace. Já si myslím, že spíš už k tomu očistnému procesu došlo a že ty vyšetřovací složky v tuto chvíli už mají tolik důkazů, že ani tu jeho spolupráci, která by pro něj byla polehčující okolností, tak o něj nevyžadují, vlastně tu nabídku nepřijali, jestli se nepletu. Mm-hmm. Vy se zaobíráte cyklistikou, silniční cyklistikou dlouhé roky. Tak co to pro vás znamená ten dnešek? Jako je to změna na profesionální peloton? Pro mě osobně to neznamená až tak moc, protože jak ta svědectví už byla tak přesvědčující, že už s tou skutečností, že tady docházelo k takhle velkým podvodům a tak velké lži, tak se s ní směřujeme už poměrně dlouho. Takže že to teď odtajnil, bylo možná trošku překvapující, protože jsme mohli očekávat, že bude zatloukat. Takže pro mě to až tak velká změna není, ale je to, řekl bych, takové završení nějakého velkého hollywoodského příběhu, kterým je v podstatě jeho celý život a je to taková americká story, která nevím, jestli bude mít nějaké dojemné vyústění, ale má před sebou jistě ještě dost let života, tak ty budou rozhodně hodně zajímavé. No a s jakým pocitem vy se budete dívat na ty velké etapové závody? Teď budete si říkat, a to jsou ti, o kterých Lance Armstrong říkal, že také berou? Já si myslím, že ta cyklistika se velice proměnila a jak už jsem naznačil, ty etapy jsou pomalejší a cyklisté jsou pod mnohem přísnější kontrolou, než tomu bývalo v jeho době. To znamená, že týmy musí mít ty biologické pasy, musí podstupovat takzvané whereabouts, to znamená, že hlásí hodinu po hodině prakticky, kde se nacházejí i v době přípravy. A že pokud se dnes někdo odhodlá k tomu dopingu ve vrcholové cyklistice, takže riskuje mnohem víc, než možná riskoval tehdy Lance Armstrong. Tak díky za názory a za návštěvu. Hezký večer. Děkuji, hezký večer. Pojďme ještě k dalšímu tématu. Chřipka má od začátku zimy už 24 obětí. 140 pacientů leží v nemocnicích. Epidemie tak dál pokračuje. V současné době se rozšířila na Moravu. Naopak mírné zlepšení hlásí Plzeňský a Karlovarský kraj. V posteli počítač a termoska s čajem. Tak to tráví posledních 10 dní Pavla. Začátkem prosince jsem něco podobného měla a nemohla jsem vůbec ležet, takže si myslím, že tohle je přechozená věc. První závažnější případy chřipky se objevily v polovině prosince v Praze a ve Středočeském kraji. Teď je tady nárůst pozvolnější. Na Moravu chřipka dorazila teprve teď. Oproti minulému týdnu je v některých krajích až dvakrát víc nemocných. Jak je vidět před čekárnou, chřipka trápí všechny generace. Dobrý, jo? Mhm. Máme i pacienty, kteří mají teplotu 39-40 stupňů Celsia. Chřipku lze nejčastěji chytit v hromadné dopravě, v obchodě nebo třeba v kině. Podle posledních čísel se nejvíce chřipka vyskytuje u školáků od 6 do 14 let. Školám proto výrazně ubyli žáci a začali zavírat. V
Olomouckém kraji je nejvíce nemocných na Prostějovsku. Třeba školka tady v Prostějově v Mozartově ulici funguje už týden jen v dopoledních hodinách. Včera tam odpoledne spali jenom dvě děti i moje dcera a dneska už je teda nemocná taky. Do odvolání budou preventivně zavřeny také některé nemocnice. Dnes už návštěvy nesměly třeba k pacientům ve Vyškově a ve Vítkovicích. Zde leží pacienti po mnohdy komplikovaných zákrocích. V Moravskoslezském kraji leží ve vážném stavu tři pacienti. Obecně lidí s chřipkou tam přibývá. Máme hlášených 290 případů na 100 000 obyvatel, což je téměř 45% nárůst. Lékaři v Ostravě ten největší nárůst chřipkových onemocnění teprve očekávají. Počty nakažených chřipkou totiž stále narůstají. Ministerstvo zdravotnictví proto uvolnilo do 6 fakultních nemocnic v republice 9 000 balení léku Tamiflu. Krajské redakce Alea Surovcová, Česká televize. A ve studiu Ladislav Machala, infekcionista na infekční klinice fakultní nemocnice na Bulovce. Dobrý večer. Dobrý večer. Podle vyjádření hlavního hygienika a náměstka ministra zdravotnictví je v České republice chřipková epidemie. Nechává vás to jako infekcionistu v klidu? Víceméně ano, protože chřipková epidemie přichází každý rok v zimním období někdy mezi listopadem a březnem. Mimochodem to, co jsme slyšeli už v reportáži, že přichází epidemie na Moravu a zároveň možná výskyt oslabuje v Karlovarském a Plzeňském kraji, tak to opravdu probíhá v takové geograficky znázornitelné vlně. Někdy začíná spíš na severní Moravě a rozšíří se do Čech, ale může to být i opačně a ta vlna trvá obvykle asi 6 týdnů. To, že ministerstvo zdravotnictví říká, že bylo uvolněno nějakých 9 000 balení léku Tamiflu a je distribuováno zejména do fakultních nemocnic. Co to znamená? Pro jaké konkrétní případy je právě lék Tamiflu připraven? Lék Tamiflu neboli oseltamivir je lék, který brání množení chřipkového viru uvnitř organismu a měl by být vyhražen především pro závažné komplikace průběhu chřipky, jako je třeba zápal plic způsobený přímo chřipkovým virem. Lék Tamiflu má schopnost i takto těžké případy vyléčit. Ano, znamená to, že zejména fakultní nemocnice tím, že jsou distribuovány tyto, řekněme, silnější nebo účinnější léky, se připravují na nějakou rozsáhlejší vlnu chřipkového onemocnění? Já si myslím, že to je takové preventivní opatření pro případ, že by bylo víc ještě komplikovaných průběhů. Fakt je, že v letošní sezóně je víc zápalů plic než třeba ve dvou, ve třech předchozích sezónách. Čím to je? To my přesně nevíme. Ten virus se každý rok mění. Vlastně každý rok očekáváme příchod trošičku změněného chřipkového viru a spolehlivě predikovat ty vlastnosti toho viru v podstatě nedokážeme. Funguje ta každoroční epidemie, o které jste mluvil, má nějaký kladný efekt? Něco ve smyslu promoření na ten daný typ viru té dané společnosti? Já bych to takhle neviděl. Samozřejmě to, že proběhne ta chřipková vlna v konkrétní populaci, znamená, že ta populace se promoří a stává se víceméně imunní vůči tomu konkrétnímu chřipkovému viru, vůči tomu kmenu. Ale ten virus se za rok vrátí. Virus vlastně cirkuluje mezi severní a jižní polokoulí. V době našeho léta je chřipková sezóna na jižní polokouli. Tam se ten virus trošku změní a s nástupem podzimu se vrací na severní polokouli už trošičku jiný. A zase určitá část populace není vůči němu imunní. Proto se vlastně také každý rok musí vyvíjet pro každou novou chřipkovou sezónu nová očkovací látka. Do jaké míry vlastně infekcionisté a experti v této oblasti mají tu mutaci viru, tu roční, pod kontrolou? Tak to mají nejenom infekcionisti. Světová zdravotnická organizace má po světě síť chřipkových centrál, laboratoří, které vlastně permanentně během celého roku sledují objevování se nových variant chřipkového viru. A právě vždy s nástupem té příští chřipkové sezóny se dělá typizace toho kmene, který z největší pravděpodobností přijde na jednu z polokoulí. To znamená, že šance, že by se, omlouvám se, nechci vytvářet nějakou paniku, ale šance, že by se objevil nějaký kmen, který je opravdu nečekaný a na který by daný zdravotnický systém nebyl úplně připravený, je velká? Není? Tak ta šance existuje. Já si nemyslím, že je příliš velká, ale takové věci se dějí jednou za několik desítek let. To byl třeba příchod toho viru v roce 2009. To byl zcela nový virus. Předtím
byly podobné situace v roce 1968 a 57. To jsou poměrně velké odstupy. To nemůžeme vyloučit do budoucna, ale každoročně se ten cirkulující virus trošku změní. Ale my nevíme, do jaké míry bude v příští sezóně infekční a do jaké míry bude virulentní. To znamená, jak těžké onemocnění způsobí. Vy jste říkal, že zhruba během 5-6 týdnů ta vlna přejde, řekněme, obvykle. To znamená, kdy zhruba máme očekávat, že chřipková epidemie, či ta vlna skončí? Já si myslím, že by mohla kulminovat někdy na přelomu ledna a února letošního roku. A pak opadávat. Pak opadává a vlastně s nástupem jara chřipkový virus naší populace nebo z celé severní polokoule zmizí, aby se vrátil někdy mezi koncem října a průběhem listopadu. V trochu jiné podobě. V trochu jiné podobě. Tak děkuji za komentář. Hezký večer. Naschledanou. Naschledanou. A teď už zprávy z biznesu. Dobrý večer. Stavba dalších bloků Temelína, jedné z největších novodobých zakázek, má zelenou od Ministerstva životního prostředí. Výstavba 3. a 4. bloku vyhovuje požadavkům ohledně dopadů na životní prostředí. Rozhodnutí se ale nelíbí v Rakousku. Tamní resortní ministr Nikolaus Berlakovič jej ostře kritizoval. Finanční úřady loni zvýšily výběr daní o miliardy. Na dani z přidané hodnoty vybrali 278 miliard a 200 milionů, o 3 miliardy víc než v roce 2011. Na dani z příjmu právnických osob stát vybral 128 miliard meziročně, o 10 miliard víc a vyšší byl i výběr u fyzických osob. Říkají to aktuální data finanční správy. Portugalsko má blízko k překonání finanční krize a na dluhopisové trhy se má vrátit ještě letos, tvrdí to tamní premiér s tím, že vláda úspěšně zavedla úsporná opatření dohodnutá v rámci mezinárodní finanční pomoci. Portugalsko momentálně zažívá nejhorší recesi od 70. let. Tak a pražská burza ta dnes po většinu dne ztrácela. V závěru sice lepší výsledky hlavně komerční banky posunuly index PX do plusu, ovšem o pouhé 0,2%. Vítězem dne byla Fortuna se ziskem přes procento. Naopak výrazně přes 3% ztratila těžařská firma NVR. Euro se prodává za 25 korun a 60 haléřů, americký dolar je pak za 19,20. A poslední téma událostí komentářů. Výstava špiček světového malířství pokračuje českým uměním. Obrazy Daniela Pitína, Lubomíra Typlta nebo Vladimíra Vély jsou ode dneška k vidění v pražském Rudolfinu. A sami umělci vysvětlují, co může znamenat, když se řekne abstraktní obraz. Obraz začínám většinou skvrnou nebo jednoduše řečeno flekem barevným. Způsob, jak maluje Vladimír Véla, automatické nanášení barvy na plátno. Abstraktní obraz ale může vzniknout i naopak. Malíř ho sestaví z konkrétních předmětů. V tomto obraze není jediný prvek, který bych vlastně udělal sám. Všechno jsou to věci, které předtím někdo už jako zpracoval. Například Cindy Sherman, Jeff Koons. Malovat to, co znám, ale v jiném prostředí. Tak pracuje i v zahraničí populární Daniel Pitín. Na tomto obraze jsem použil část z detektivního příběhu 30 případů majora Zemana. Hvězdy z normalizačního seriálu stojí ve vymyšlené krajině po katastrofě. Změna kontextu má vyvolat pocit nepatřičnosti. Stejně jako u dalšího z malířů hlava plačícího dítěte, namalovaná ne jednou, ale 12krát. Je to jako kdyby se sčítali hlasy toho jednoho řvoucího dítěte. 6 různých malířů má jedno společné. Jejich obrazy stále pobuřují. I v 21. století totiž dokáže návštěvníky galerie rozčílit, když z klasické Madony zbyde jenom plášť. Tereza Radváková, Česká televize. A ve studiu ředitel galerie Rudolfinů Petr Nedoma. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem si přečetl materiál, který vaše galerie vydala k výstavě Motýlí efekt a našel jsem tam jednu větu, kterou bych chtěl osvětlit, alespoň co znamená. Na tuto situaci reaguje ve svých obrazech 6 malířů 3 generací, kteří usilují o dekonstrukci či defragmentaci mizející jednoty jako společné jistoty. Ptáte se mě na slova mého kolegy kunsthistorika Petra Vaňouse, který je kurátorem zmíněné výstavy Motýlí efekt s otazníkem na konci. Chcete tedy, aby se ze mě stal tlumočník? Ne, to nechci, řeči to nechci, jenom mých by mě kolegů, zajímalo, ale já s vámi souhlasím. Jestli tomu o něco více rozumíte než já, protože já tomu moc nerozumím, se přiznám. Princip je, myslím, poměrně jednoduchý. Ona defragmentace je rozpad určité jednoty,
která se předpokládá v rámci výtvarného umění z pohledu dějin. Baroko bylo víceméně jednotným světem, který se vyjadřoval poměrně uceleným souborem uměleckých prostředků, které byly poměrně jednotné a snadno rozpoznatelné, tudíž definovatelné. Ještě surrealismus byl poměrně jednotný a definovatelný. Současný svět, tak jak jej vidíme třeba na výstavě Motýlí efekt, svět současného výtvarného umění, i když provedeme určitou selekci, která dá dohromady výtvarníky, kteří jsou poměrně blízko, přesto cítíme onu zmíněnou defragmentaci, tedy rozložení světa na malé součástky, které se jenom velmi těžko dávají dohromady. Jinými slovy, umělecká individualita se prosazuje stále více a najít společného jmenovatele je obtížné. To, jestli se to podařilo, to bude bezesporu na návštěvnicích výstavy Motýlí efekt. Zajímá mě jiná věc. Ti autoři, kteří u vás od dneška vystavují, tak jsou mladí. Jak obtížné je pro mladého malíře v České republice se dostat do tak renomované galerie, jako je Rudolfinum? Já myslím, že to není úplně obtížné. Stačí, aby ten výtvarník pracoval dobře a aby kurátor, který si zvolí nějaké téma, ho vybral. Není zatím nic složitého ve smyslu stavění nějakých překážek, není tam nic složitého ve smyslu vytváření nějakých bariér nebo něčeho takového. Je to spíš otázka dramaturgie té které galerie, která je na nějakým směrem napřímená, nějakým směrem zacílená, nějakým způsobem ta galerie pracuje se současným výtvarným uměním. Co si slibujete od takto koncipované výstavy? Slibujete si od toho, že to přitáhne možná víc lidí než klasické malířství, které není abstraktní, které je více realistické? Tak především nemyslím a priori na počet diváků. Tím nechci říct, že by mě počet diváků nezajímal. Zajímá mě velmi. Ale na prvním místě je nejdříve určitý problém nebo určitá situace, která nastává na výtvarné scéně. A ta situace spočívá v tom, že konkrétně u této výstavy existuje určitá skupina výtvarníků na české výtvarné scéně a řekněme československé. A jestli se k tomu dostaneme, tak potom doložím, že třeba na celé východoevropské výtvarné scéně, která stojí za zaznamenání, je zřetelně viditelná a je dobré se pokusit ji popsat, je dobré se pokusit nějakým způsobem sformulovat, jestli zatím stojí nějaký problém a na tento problém se pokusit skrze výstavu odpovědět. Když říkáte, že možná i někde v tom východoevropském prostoru existuje, tak to je, řekněme, z pohledu kunzhistorika nebo vás jako ředitele galerie, že... Jsem také kunzhistorik. Dobře. Nebo to jsou lidé, kteří v podstatě tvoří, řekněme, nějakou skupinu lidí, kteří se vídají, kteří se navzájem ovlivňují? To je samozřejmě klidně možné, ale není to bezpodmínečně nutné. Já bych chtěl právě propojit tuto výstavu s výstavou předchozí a s výstavou následující. Předchozí výstava se nazývala hezky česky, je v tom lehká ironie, Beyond Reality, neboli za realitou, anebo také by se to dalo přeložit za realitu, jako výkřik, takový ten emfatický pojďme bojovat za realitu, s podtitulem současná britská malba. To byla výstava, která zhrnula tvorbu pěti současných britských malířů, figurativních malířů, kteří se zabývali problémem reality, to je vztahu reality, obrazu, fotografie, obrazu, fotografie a to všechno dohromady s realitou. Po ní následuje teďka výstava zmíněná včera otevřená Motýlí efekt, což je výstava, která zhrnuje tvorbu šesti současných výtvarných umělců, opět přibližně stejné generace jako ti předchozí Britové. A následovat bude? A následovat bude výstava, která se jmenuje hezky český Nightfall. Kurátorka je tedy Soumrak. Kurátorka je ovšem, a to je ten rozdíl proti té první britské výstavě, kde byl český kurátor, byl jsem to já, kdo z evropského nebo středoevropského pohledu se podíval na londýnskou scénu a odsud vybral zmíněných pět umělců, tak u Nightfallu je to obráceně, protože je to britská kurátorka Jane Neal, která se podívá na východní Evropu, konkrétně na dvě ohniska, kterými je Lipská škola a Klužská škola, Kluž v Rumunsku.
A někteří sateliti, kteří se pohybují mezi tím, to je v Rusku, v Maďarsku, na Slovensku, v České republice, dokonce i v Británii, myslím, že je tam jeden i ze Spojených států, kteří všichni se zabývají určitým problémem, nebo lépe řečeno, reflektují určitou situaci, která společenskou, politickou, historickou, která je ve východní Evropě. To je určité reziduum dědictví socialismu, které se odráží ve výtvarném umění určitou temností, určitou, dalo by se říct, takovou až jako dekadentní trošku pokleslostí vztahu k určitým temným zákoutím toho, co se zde odehrávalo. Portréty Čaučeska, řeknu-li třeba konkrétně, anebo třeba reflexe takového toho východoněmeckého inženýrství 70. 80. let v tvorbě Neo Raucha, Daniela Richtera, Matiasa Weichera. Ale to jsme, pane řediteli, v budoucnosti. A to je právě to, co tyto tři výstavy propojuje, tak, že ukazují, že v tomto prostoru, východoevropském prostoru, existuje do určité, a to je něco, co jsme hodně slýchali v době rozdělování Československa, to je určitá specifika, která té malbě dávají něco, co třeba v západní Evropě není patrné. Zpátky k motýlímu efektu, protože to je výstava, která dnes začala. Ředitel galerie Rudolfinum Petr Nedoma, děkuji pěkně za návštěvu. Naschledanou. Naschledanou. Z dnešního vydání Událostí komentářů je to všechno. V pondělí začínáme na ČT24 v 10 večer. Díky za pozornost. Dobrou noc.